Psal se rok 1888. V průběhu 2 měsíců bylo v chudinské čtvrti Londýna brutálně zavražděno 5 prostitutek způsobem, jaký dosud nikdo neviděl. Pachatel nebyl nikdy dopaden. Po mnoha letech se z ní stala legenda. Legenda jménem Jack Rozpalovač. 9. listopad, počasí nevlídný. V ulicích chcípnul pes, zima se vrací. Toulat se Dorset Street je víc než ošidný. Já přesto musím ven, mám tady práci dřív než začne den. Půlnoc se blíží.